Gól pro mě znamená vyvrcholení úsilí celého mužstva, ale ten, kdo ho dá, tak pro něj to ještě je takový soukromý, protože ho dal právě on. A věřte, že já jsem těch svojich radostí měl opravdu hodně. Já si myslím, že moje první ligové utkání bylo na Slovanu Bratislava, kde to byl hrozně těžký zápas. To vím, kde jsem teda samozřejmě góla nedal, ale pak si myslím, že můj první ligový gól se odehrál, tuším, někde v Žilině, kde jsem taky obešel golmana, protože já jsem měl z mládí tu vlastnost, že jsem trénoval v Hlušici, kde nebylo hřiště, mezi stromkama. A tam jsem se naučil ten balón mít u nohy a dribloval jsem, takže já jsem to používal i ve velkém fotbalu, takže mi to strašně pomohlo. Dukle Praha si vzpomínám, nechci říct na všech 115 gólů, ale některý mě samozřejmě uvízli v paměti. Určitě stej gól proti Dukle Banský Bystrica si pamatuju. To je zajímavé, že si nepamatuju moc na první, ale na stej si pamatuju. V Le Havru si pamatuju téměř na všechny, tam jsem dal Beat de la Semaine, tomu se říká gol týdne, byl jsem v televizi a dal jsem ho proti Nice, kdy jsem obešel asi 4 hráče i s golmanem a byla z toho velká sláva, vím, že jsme pili šampaňsky na tréninku, takže na pár gólů si samozřejmě pamatuju. První gól reprezentaci si pamatuju, dal jsem ho proti Švédsku, mám pocit, že jsem dal hned 2, oba dva nádherný a jeden dokonce i hlavou. Tak já si myslím, že na nejvyšším supinku stojí zlatá olympijská medaile. Potom hned bronz z mistrovství Evropy, kdy jsme obhajovali klukům Bělehrad. A pak dvakrát ocenění fotbalista roku. Momentálně, protože jsme na mužstvu Dolní Chaber, tak hrával jsem za Dolní Chabry, ale protože nám prezident klubu Láďa Šmicer zrušil Bčko, tak jsme přestoupili v 61 letech do Jíloviště, kde ještě hraju okresní přebor a hraju vzadu levýho beka. Víte, že levej bek je těsně vedle lavičky, takže já čekám, že to bude jedna z mých úplně posledních sezón. Já mám pocit, že vám říkám úplnou pravdu tím, že už jsem úplně na sklonku kariéry.